C'est vraiment idéal. V Africe zuří válka. Válka za přežití mnoha živočišných druhů a zachování divočiny. Připojil jsem se k lidem, kteří bojují za záchranu slonů a v tomto boji nejsem ani tady doma v České republice sám. Neziskovka Save Elephants je plná stejných nadšenců jako já. Dnes vám chceme představit jeden z projektů, který by měl pomoci chránit před pytláckou epidemií třeba i tyto slony. Ve střední Africe jsem strávil přes 2 roky. Často na kole a na kajaku a snažil jsem se toho o slonech naučit co nejvíce. Někdy jsem byl svědkem děsivých výjevů. V takové chvíli si člověk přeje nebýt člověkem. A mělo to být ještě horší. V celém Čadu, který kdysi býval rájem slonů, jich zbývá už asi jenom něco přes 1000. Já jsem tady 3 měsíce a viděl jsem už 100 mrtvých slonů. Během svých 2 posledních dlouhých cest jsem pomáhal několika národním parkům a organizacím, které bojují proti pytlákům a překupníkům se slonovinou. V Čadu jsem pomáhal při nasazování telemetrických obojků na několik savanových slonů. Zabudovaný GPS přístroj v obojku pak 3krát denně posílá zprávu o poloze slona. A tehdy jsem dostal šílený nápad, jak tyto slony ještě lépe ochránit. Vymyslet a vyrobit obojek, který bude mít jako první na světě, kromě GPS přístroje, zabudovaný také detektor střelby. Představte si obojek, který bude strážce parku informovat o přítomnosti pytláků okamžitě. Slona bude samozřejmě potřeba nejprve uspat. Už to je někdy dřina, zejména když první dávka anestetika vystřelená z pušky jaksi nezabere. Ciao, Vera! Arthur, come stai? V další fázi se rychle nasadí GPS obojek a po pár minutách se slon probudí a opět připojí ke svému stádu. Zní to jednoduše. Ve skutečnosti se to ale mnohdy dost komplikuje. Třeba když nejde pod slonem provléknout obojek. Can you see it? No. Just pull to go to the front. Okay, pull. Nebude však nutné opatřit obojkem všechny slony. Ti se totiž sdružují ve velkých stádech a stačí proto, aby jich bylo obojkem opatřeno jenom několik. Tohle je ale hudba budoucnosti. My musíme celé zařízení nejprve vyrobit. Oslovili jsme odborníky na Vysokém učení technickém v Brně a tým akustiků a techniků pod vedením pana profesora Sigmunda nám přislíbil pomoc. Byla dokonce zadána diplomová práce na téma rozlišení zvuku střelby od jiných rušivých zvuků, hromu, lámání stromů či sloního troubení, tak, aby se poplach nespustil bezdůvodně. To bude největším oříškem. Popere se s ním student Martin Hrabina a diplomku by měl mít hotovou v polovině roku 2015. První slon, který nosil tento obojek, byl před rokem zastřelený. Takže doufáme, že tato samice Binder, jak jsme ji pojmenovali, bude mít více štěstí. Přístroj, na kterém děláme, jsme pracovně nazvali kouzelný obojek. Magic Collar. A jaká bude odpověď, když se někdo pokusí ukrást slonům to, co patří jen jim? Na mnoha místech, kde sloni žijí, existují dobře vyzbrojené a vycvičené hlídky, ale jejich nevýhodou je obrovská rozloha území, které mají chránit, a to, že na místo masakru dorazí často až příliš pozdě. Systém okamžitého varování o střelbě může být jejich esem v rukávu. Naší zbraní je v tuto chvíli diktafon. Začali jsme už letos z jara a nahrávali jsme databázi zvuku, kterou bude student VUT Martin potřebovat k programování a kalibraci přístroje. Bylo nutné získat jak vzorky zvuku pozitivních, kdy se má detektor přihlásit ke slovu. Střelba Lipovský 1.
To je síla. Tak i vzorky zvuků negativních, při kterých má zůstat spát. Nahrává to, jo? Tak tiše. Jdeme na to. Sloni denodenně lámou stromy a větve a tyto zvuky nesmějí být z výstřely zaměňovány. Pokoušeli jsme se tehdy o co nejvěrnější simulaci sloního řádění v akáciovém háji. V podmínkách Beskyt. Pasiva Velikonoce. Šmigrus. Děkujeme lesům ČR. Někdy se naše snahy o co nejdokonalejší nahrávku neobešly bez drobných zranění. Dobré. To bylo rychle. Dobré? Jo, dobré. Kde tě to stehna? Do stehna? Já jsem to neviděl. Já viděl, ale potřebuji dívat to. Já jsem ti říkal, že bacha. A to musí dát stromu. Ne, to bylo z toho. Také bylo potřeba nahrát databázi zvuků, které vznikají, když se slon koupe a rochní ve vodě. Jak to ale udělat? Hodně rozdováděný slon. Jak jsem si mohl mnohokrát na vlastní oči ověřit, slonům několika kilogramový obojek v životě vůbec nepřekáží. Navíc věříme, že pokud bude naše technologie úspěšná, bude se moci zdokonalovat a zmenšovat a v budoucnu tak pomůže ochránit nejen slony, ale i jiné ohrožené druhy. Díváte se na poslední velká sloní stáda v Čadu. V Národním parku Zakuma žili před 10 lety 4,5 tisíce slonů. Poté přišli pytláci a tehdy nefunkční vedení a ostraha parku nedokázali jejich řádění zastavit. Vraždění skončilo u 450 přeživších slonů. To znamená, že 90% z nich bylo postříleno. Dnes je tu ale naštěstí situace jiná a loni se v tomto 450 hlavém stádu narodilo přinejmenším 23 slůňat a nebyl zastřelený ani jediný slon. Jinde ale sloni vymírají. Tempem, kdy počet slonů, na který se právě díváte, zahyne každých 5 dnů. Ochrana přírody tady v Africe prohrává na plné čáře. Pytlaci mají pořád navrch. Nemusí to ale být pravda. Žádný boj není předem prohraný a zastavit nesmyslné vraždění slonů není sci-fi. Lidstvo se o to pořádně ještě ani nepokusilo. Teď můžeme. Děkujeme.